Fotbal v okrese je podle mě strašně důležitý, protože umí vychovat spoustu výborných hráčů, spoustu talentů a ty samozřejmě rostou nebo budeme vychovat v dobrém prostředí. A proto si myslím, že i když nastavíme dobré prostředí na okresech, budeme vychovat hodně dobrých malých hráčů, kteří nám to potom vrátí i třeba v reprezentaci, jako třeba já, jako třeba Pavel Nevěd a další kluci, kteří se prostě na těch okresech narodili, vykopali a potom jsme šli do velkých měst až do národňáků. Myslím, že lidé by měli chtít změnu hlavně tam, kde se kde cítí, že není všechno v pořádku. Kde cítí, že ten fotbal se nedělá tak, jak by se měl. Nebo kde cítí, že by ten fotbal mohli dělat jinak oni a lépe. Takže proto uh, by si myslím, že by se neměli bát a měli by se ozvat. Měli by se pokusit tu změnu udělat, aby se to, to prostředí fotbalové na tom mým okrese či v klubu změnilo a, a ten fotbal je zbavil, nejenom je, ale i celou tu komunitu, která té obci nebo na tom okrese Já jsem předseda klubu v Chabrech už 9 let a musím říct, za tu dobu vlastně jsme postavili nové kabiny z nějakých 60 dětí, tam máme i kon 140 dětí. A myslím, že prostě ta naše role je přesně taková, aby jsme podchytili zájem těch dětí u nás na té na tý vesnice, ještě řeknu, dolních Chabrech, aby jsme přitáli k fotbalu, aby tam měli hezký fotbalový prostředí, což si myslím, že se nám poslední dobou daří a aby jsme potom posouvali dál, protože mě dělá radost, když už třeba si Slávě, Sparta už od nás vytáhli hráče, třeba 8 lety od 9 lety, toho kluka do žáků, tak to je pro nás jako velký vyznamenání. A vlastně náš nejznámější odchovanec je Petr Hronek, který hraje za Bohemku, hraje ligu, vysí mu tam je i jeho dres u nás na stěně. A to jsou prostě potom takové právě věci, kterými mi vracejí tu, tu, radost nebo tu práci, kterou do toho dávám, tak potom z toho mám radost, když vidím, že to nějaký hráč od nás někam dotáhne. Český fotbal díky, řekl bych, těmhle změnám bych viděl na úrovni úplně jiný, jako řekl i společensky, protože v současné době si myslím, že, že náš fotbal nemá úplně dobrý normé mezi lidma, že v dřívějších dobách se lidi k fotbalu stavili trošku lépe, že se tím bavili, udržovali právě komunity okolo toho klubu, v město a snažili si budovat silný silný klub, ale na zdravých hodnotách. Já si myslím, že ty hodnoty toho fotbalu momentálně nejsou tam, kde bych je rád viděl. To znamená být slušný, čestný, snažit se vyhrát sportovně, sportovní cestou. A to si myslím třeba s pomocí města, prostě bude silný klub, fanoušků, takže prostě tyhle ty hodnoty trošičku změnit. A aby byl člověk opravdu hrdý na ten svůj klub, na tu svoji, a na tu svoji třeba roli, kterou v tom klubu člověk má, ať už jako funkcionář, hráč nebo fanoušek.